Zdravím vás, jsem tu zas a vítejte v dalším díle Let's Beat Pokémon Expert Emerald. A ten moment osudový nadešel, moment, kdy se konečně utkáme o poslední osmý odznak po dlouhý době. Jdeme na to. Jo, ty seš ten, co naučil všechno Volis. Jo, tak kam to byl Volis a Juan seš ty, proto. To bylo divný od začátku. Tak jo, předveď se. Jaký to budeš mít asi levely. A budeš mít 6 Pokémonů, že jo? Jasný. Jo, je to double battle, jo? Zase. Tak to je překvapení. Tak to jo, tak moment. To je dobrý, že ten Sharpedo je temnej taky, tak je trochu štěstí, když Eruption nebude zmatený, tak ho sundá na jednu ránu. Koukám, že ty levely mám zhruba odpovídající. Na ligu půjdeme s levelem 80. Snad to postačí, no. No, uvidíme, na jakým levelu budeme, až budeme v lize přímo, teda před ligou. A zbytek se rozhodne pak, no. Tak Eruption nesklamně a dej mu Sky Uppercut. Dobrý, netrefil se, tak má šanci, jedeme. Do toho. Ne. Sakra. Nezvládl to, bohužel. Sundali ho, no. Tak to je double battle, tak to mění situaci. Jo, Kike se tam dáme. Ten by se o to mohl taky postarat, když dáš jump kick, tak se hlavně tref a dám zatím double edge. Docela šance, že bychom jí mohli už sundat tu Starmie. Jo, no ona nemá pohlaví, ale je to prostě ta Starmie. Tak jo, jeden Pokémon dole. Huntail, divnej Pokémon. Tak to Kikas nevím, jestli přežije. Dobrý. Jo, oplať mu to hezky, sundej ho jednou ranou. Dobře. Takže si zabojujeme, koukám s vývojovými stádiemi Klemperla. A další bude Gorebis, že jo? No jo, to bylo jasný. To bylo jasný. Já se uzdravím a dáme suše blbost dělat. Máme Rock Tomb. Zase. No, aspoň je to trošku zpomalý, když už nic jiného. A je. Tak to Kikas nestih se uzdravit. Tak další je Nightmare, ten má myslím Levitate. Takže můžu konečně dát Earthquake. Cože? No, Critical Hit. Ty, ještě mi to zmátlo do prči. To bylo ošklivý. Tak to zkusíme. Hlavně ho uspěj, aspoň něco udělej. No, vidíš, že to jde. Tak. A na něj to nefunguje, dobrý. Na vás to voda zraní snad dobře. Jo. Antil je dole. Gorbis to přežil, ale toho už sundáme za chvíli. Si myslím. To má zajímavou animaci ten Kingler. Ale má větší level než já, mám já. A co pak děláš? Uzdravuješ se? Naštěstí jenom málo. Furt je šance to dát. Dobrý, tak se na to musí jen ho vyjez, všechny sny. Dobrý, takže ten je taky dole. A zbývají poslední dva Pokémony. Kingler a... Milotic, oh shit.
Tam bude nejtěžší asi poražení. Tam bude nejhorší. Krevhevem mu bude až 90 nebo 100 životů, takže to je docela humus. A sundáme to Kingler aspoň. Pic. A tak to si uzdravíš, co? Jo, neuzdravíš, no tak to je dobrý. Tak zbývá Milotic, tak to by bylo, abych ho nedal snad se 4 Pokémonama, když je to hajzlo. Dobrý, tak uspání je první krok, druhý krok je Earthquake. Nevadí, tak jen zemětřesení. Jak říkám, teď už ty levely ani nehrajou takovou roli, jo. Protože... stejně už jsou všichni silní. A on to udělal vychceně, takže zase ho nesundám druhým zemětřesením. Tak uděláme Sludge Bomb a Earthquake, a to by mohlo stačit. To by mohlo stačit. No, vydá seš otrávený, takže si tě neuzdraví, tak máš smůlu. A neuzdravil. Haha. Jo, je to doma. Vítězství. Bylo to lehký, lehký zápas. No, konečně máme všechny odznaky. Dík. Takže vlastně, když to se na to podíváme zpětně, tak nejtěžší byl Norman, pátý stadion, a druhý nejtěžší byl ten Broly. Na třetí místo bych dal Tate a Liza. Water Pulse, no, to je, nepotřebuju. Spadáme. Tak. Tak jo, takže to bychom měli, teď se můžeme uzdravit. Konečně máme hotový tenhle nekonečný hunt za odznakama. Krásně všechny odznáčky. No a tím pádem teď už jsme udělali hlavní část příběhu. Skoro. Ještě teda uděláme jednu věc v tomhle díle. Asi jde mu na chvíli od Paula. Asi myslím, že moc dobře víte, co jdeme dělat. Slateport. Uzdravit. A vyměníme zpět. Výborně. Tak, takže tady máme znova Trick House. Tak kde pak seš? Tam pasuje les. A tady. Tak jo, další challenge. Na naše půlkam starý známý pojízdní pásy a budou to bitky 2 na 2, necháme to jako. No ne, ne. Vyměníme to. Dáme to takhle. A já vás porazím hned, nebojte se. No, takže Fire Blast a Silver Wing. A to je v klidu. Dobrý, sundali jsme vás bez problémů oba. Tady máme ty hlaničky, tady jsou ty nějaké. Tohle hejbneme, tak. A kde jsou tady teleportíky? S ní se dá hejbat taky. S tou holkou. No a musím hlavně hodit tak, abych mohl projít pak dolů, co? To znamená, že takhle musí být. Jo. A stejně půjdu ještě znova tam, takže to je jedno. Tak co tu máme tady?
teleporta. No tak zabojem si s ním, až jsme sem vlezli. Pak si můžu hodit na stranu. Slash, Silverwind, 1. Jako Gardevoir, to je nejhorší totiž. Ouch. A Maka vám následuje. Jirapšin to sice nezvládl, ale i tak odvedl slušnou práci na to, že byl slabý. Dobrý, porazili jsme vás oba. Tak, co máme tady? Jo, to musíme hýbat znova. A další dva trenéři. No, třeba takhle, je to to jedno. To tam mělo level 41, nebo se mi to zdálo. Možná jsem se jenom splet. No, schválně tam hodili Bane tam, myslím si, že nás tím zastaví. To se ale šeredně pleteš. Takže Čimečo už to nezvládne. Sám, tak. Další trenéři poražení, pic. Tropic Mail, tyjo, tady těch mailů je tolik. Tam jsou k ničemu, mám takový pocit. Scroll jsme našli, takže tím pádem máme všechno. Že jo? Jo, s nima jsme bojovali, dobrý. Takže jenom posunu tu ženskou. Aspoň si, která cesta tam vedla. Jo. Našel jsem tě znova. PP má dík. To se hodí, to se hodí. Sice už jsme to myslím dostali od tebe minule, ale... No a naposledy si dáme Treehouse, až vyhrajeme ligu. Takže teď máme chvíli vodní pokoj. A zbývá nám už jenom... Liga, ale jak jsem říkal, tak my ještě budeme dělat průzkum celého regionu znova a hledat skryt předměty, který jsme nenašli. Co paternečko? Tak nejde volat nikoho. Těch mohl teoreticky... Mohl bych je obvolat, až poběžím, tak se s nima zabojovat. To je docela chytrý. Bohužel oni nejsou seriózní podle stezek, takže... Je hold obvolám a prolezu to nějak. Ale ne, zase nebudu mluvit se všema, ty trapní. No a tak na to kašlu. Jo. Takže jdem si připravit náš průzkumnický tým. Pelikant, ty půjdeš do party hned, kamaráde. A dostaneš ale ještě jeden dárek. Ode mě, ukáž. Máš dive a surfel. No, tak to budeš umět víc, to ti můžu slíbit. Takže, cut, fly. Surf Strength, Flash Rock Smash Waterfall, Waterfall ti dám, rozhodně. Tak, a pak, Rock Smash bych ti nedal, anebo Flash, no. Flash se nenaučíš, Rock Smash se naučíš. Jo, takže dáme ti Rock Smash. Tak, takže to máme, jo, 8 HMek, máme 4 na jednom Pokémonovi. Dobrý. A ještě to chce ty zbylý, takže, Menky, Rock Smash, to nepotřebujeme. Potřebujeme Pokémona, co by se naučil Flash. Já jsem ho někomu učil, mám takový pocit, ale nevím koho. Jo, mňau. Tak pojď, kámo. Dáme pryč. Vingara, ten neumí žádný HM-ko. No a tím bychom měli mít všechno, že jo? Fly nebudeme potřebovat, myslím. Takže kolik HM-ek tu máme?
2, 6, 7, všechny, který můžeme potřebovat. Partě máme. Yep. Takže tímhle ukončíme tenhle díl. A pokud chcete vidět, jak dopadnu v lize, tak si budete muset buď počkat, nebo přeskočit několik následujících dílů, ve kterých budeme prozkoumávat region. Takže já si tohle ještě... Ne. Blbě. Ještě dáme pryč. Steel Duda, který nic neumí. A huby. Tak. Takhle. Tak. Přece jenom fly budu potřebovat. Ale brzo se ho zbavím. Pic. Do Little Root Townu. Tak jo lidi, tak se mějte hezky a uvidíme se v příštím díle, ve kterém začne náš průzkum Hoenu. Tak, zdar.